Dnes si představíme knížku Prokurátor od polské autorky Pauliny Švist, která na své přebálce slibuje žhavý sex, břitký jazyk a nekonečnou jízdu. Knížka se řadí k erotickým románům a tady je určitě důležité říct, že bych řekla, že stojí někde na pomezí. Totiž slibuje také detektivní zápletku. Detektivní zápletce i erotickému prostoru je tady dáno dohromady tak 50-50, takže ve výsledku nemůžeme mluvit úplně o erotickém románu, jako spíš o takové detektivce propletené erotickými scénami. Co je na této knížce možná mnohem zajímavější, je právě styl, jakým je napsaná. Je napsána z perspektivy dvou hlavních postav, kterými je Kinga a Lukáš, a tyto perspektivy se neustále střídají, někdy i uvnitř odstavce, což propůjčuje slohu dobré tempo a čtení, jak se tak říká, rychle utíká. Kinga je advokátka, která ještě předtím, než předstoupí před případ, ve kterém bude obhajovat svého nevlastního bratra, kterého nemá ráda a nějakým způsobem, což nemůžeme vzhledem detektivní zápletce prozrazovat, je k této obhajobě nucena, se stihne v jednom baru seznámit s Lukášem a prožít s ním hodně erotickou noc. No a následného dne, když oba dva předstoupí před případ, ke kterému jsou přivoláni, kdy Lukáš je prokurátor a právě Kinga advokátka našeho obviněného, svého nevlastního bratra, tak se nachází v oné trapné situaci, že v případu stojí proti sobě, přestože spolu minulou noc prožili něco neobvyklého. Troufám si říct, že to určitě je knížka pod slunečník, knížka oddychová, která rychle uteče. Nepřináší určitě nějakým způsobem náročný děj, náročnější sloh a ani kontexty, které by nám řekly něco o současné situaci v Polsku nebo něco podobného. Je to čistě oddychové čtení, které je zpestřeno erotikou, takže pokud vyhledáváte hodně lehkou detektivku, která nám ale už v třetině prozradí svou hlavní zápletku, to znamená, že jenom plyneme s dějem, a pokud hledáte i něco lehce pikantního, tak si myslím, že by vás mohl Prokurátor potěšit. Čem ještě si troufám říct, že je hlavní důležitost zmínit, je právě onen rychlý sloh, rychlé střídání perspektiv postav a docela, což souhlasím, břitký jazyk, který se nebojí vulgarismu a je napsaný v čistě hovorové řeči. Takže to byl Prokurátor, erotická detektivka nebo detektivka s erotickými scénami od polské autorky Pauliny Švist.